Většina lidí se chce naučit anglicky, ale existuje jedna zásadní chyba, kterou téměř všichni dělají. Co to je? To, že vůbec neprocvičují mluvení. A víte co? Bez mluvení se nikdy nerozmluvíte, ať už se učíte sebevíc. To je prostě fakt. A zároveň, co je klíčové ke konverzaci, je taky schopnost rozumět mluvené angličtině. A obojí dvojí jsou dovednosti, které si dneska vyzkoušíte díky tomu videu, protože já vám dám otázky, na které budete odpovídat a zároveň na ně budu odpovídat taky. Ať už jako vzor pro vás a dodání kuráže, ale taky jako způsob pro vás, jak právě si potrénovat poslech. No a dnešním tématem je škola. Ať už jste školou povinní nebo ne jako já, tak určitě to budou relevantní témata pro vás ke konverzaci. Ještě než se pustíme k tématu videa, tak vás chci srdečně pozvat do mého videokurzu zdarma Jak se naučit anglicky, který jsem dala dohromady právě proto, že není den, kdy by se mě na to někdo na sociálních sítích nezeptal. Proto jsem dala své kompletní know-how do tohoto kurzu, který si rozhodně nenechte ujít, protože tolik klíčových informací a navíc zdarma už těžko najdete. Přihlašte se jednoduše přes odkaz v popisku, tam vyplníte mail a přístup ke kurzu vám na něj přijde. A také vám doporučím mě sledovat na Instagramu, kde získáte vaši denní dávku angličtiny stručně a zábavně tak, abyste se angličtinou obklopili všude, kde to je jenom možný a naučili se něco nového nenásilně a zábavně každý den. Tak co? Už jste přihlášeni a už mě sledujete? Tak v tom případě můžeme pokračovat ve videu. Jak vytěžit z tohoto videa maximum? No tak, že vždycky, když vás vyzvu, tak si video pozastavíte a zkusíte alespoň 1 minutu, minimálně 1 minutu, na každou otázku odpovídat. Díky tomu po konci videa budete mít za sebou 5 minut čistý konverzace, což se možná nezdá jako moc, ale je to hodně. A je to skvělý start, jak začít. I kdybyste třeba nezvládli celou minutu, nebo naopak se rozpovídali ještě víc, o to líp. A pokud chcete potrénovat i poslech, tak si následně poslechněte, jak na otázku odpovídám já. Já jsem se na otázky taky nějak nepřipravovala, už si ani nepamatuju, jaký otázky tam jsou, takže jsem ve stejných botách, v vozovkách jako vy a taky budu přemýšlet spontánně s vámi. Tak se na to pojďme vrhnout. První otázka. What is your highest level of education? Nebo what school do you attend? Takže pokud už nechodíte do školy, tak odpovíte na otázku, jaký nejvyšší úroveň vzdělávání jste dosáhli. A pokud ještě chodíte, tak řekněte, do jaké školy, jaká je a tak dále. So, I'll try and answer it myself. So, the highest level of education that I have achieved is in the Czech educational system, a high school with graduation. I am not a big fan of schools, I'm gonna admit. I'm gonna try and be polite and not go into all the details of why I hate schools and generally the Czech educational system. But I actually quite liked the school I attended, or the schools, because I attended multiple schools. I went to a general school for 4 years, which taught me a lot, but then I wanted to find or learn a new skill, more like an expertise, and that's why I chose a business academy, a business school, because I've always wanted to be a financial advisor or a banker or somehow work with money and numbers. So it might come as a surprise to you, but that was my aspiration before. Before I became a teacher or a tutor, to be exact, accidentally, sort of. Okay, question number 2. What is or was your favorite subject in school and why? Jaký je nebo byl váš oblíbený předmět ve škole? That's quite hard for me to think of because I hated school so much that I don't think I had a favorite subject, but sorry, I'm taking that back. I had one subject that I genuinely loved, and it wasn't English, it wasn't languages, it was accounting. I adored accounting. I still do love accounting, and sometimes I'm even considering like
should I just leave my business and become an accountant as I've always wanted to? But then I tell myself, well, I might be too old for that now. But yeah, I loved accounting. I love numbers. I love the logics and the systems behind it. And luckily, this is the only subject and major and expertise that I still take benefit from because I have my own company. So it's only good that I understand accounting and laws and taxes. But of course, I do have my own accountant because I am not a professional, not anymore. Number three, what is or was your favorite teacher and who do or did you like about them? Jaký byl nebo je váš oblíbený učitel a co se vám na něm líbí nebo líbilo? Speaking of accounting, I would probably say that my favorite teacher of all has been my teacher for accounting, and actually she is my accountant these days because she gave up teaching. She was a person with real life experience. And she was young, she was very close to our age, and she was this cool teacher, but also strict. She has taught us a lot. She took genuine interest in us and in our knowledge. If we didn't understand something, she genuinely tried to explain it till we understood, and she cared about us as individuals. I remember having a few deep talks with her about my personal life and situation and so on. And she was so inspirational. She was so beautiful. She always dressed really well. I loved her, and I still do love her because luckily she's still in my life. Number four, what are your best memories from school trips? Jaké jsou vaše oblíbené zážitky ze školních výletů? Okay, that's a tough one. I have to remember what are all the school trips I went on. I went on a multiple. I did not always like that. So when I was in general school, I was a teenager. I don't know, how old was I? I was like 11 to 15 or something. That would be the age range I was when I went to general school, and we went on a ski trip and bike trip and touristic trips and so on. I hated all of those. But when I went to like high school, the business academy that I mentioned, we traveled to multiple destinations abroad. We went to Poland, to Oswiecim. That was really like, I don't want to say it was a nice trip because considering the history of Oswiecim, it was a really difficult trip to take, and it was a strange place to be at, but it was super informative, educational, and I loved it. And we also went to England, and then we went to Scotland, and I loved both of those trips. Um, I probably preferred Scotland. That was so interesting. I loved the country and I loved the trip. And I was already an adult by then, like we were all 18. So that made it more enjoyable than England when we were only 15, naturally. Um, but I don't know if I have a best or a favorite memory. Like all the memories from the trips abroad are my favorite. So if you have a chance, if you're still in school and considering if you should go on a trip, I would recommend so. A poslední otázka. How do or did you prepare for tests and exams? Jak jste se připravovali nebo připravujete na testy a zkoušky? I have always been an extremely responsible person. I have never studied something last minute. I never underestimated a subject. So I always was the type of person that got straight A's, even though I didn't even attend school. So I was super responsible when it came to taking tests and exams, and I was always prepared. I always studied. Well, to be honest, I didn't have to study a lot because the business academy was so simple and so easy. But
But some subjects weren't, or some subjects required a lot of information to memorize. So of course I had to study for that, but it wasn't difficult. General school, on the other hand, that was difficult for me back then, but not the business academy. And how did I prepare for it? I just studied well in advance. That's it. I had to study everything myself because, as I already mentioned, I didn't go to school much. I am not a perfect role model in my attendance. Luckily, they never kicked me out of school because I always got straight A's. But if I was more troublesome, I don't think I would finish the school, to be honest, because yeah, I don't know. I went to school once in 2 weeks, for example, at a period in life, and yeah, I loved it. I loved it when I could skip school. I always had a good reason to. OK, dejte mi vědět, jak se vám dařilo, jak dobře jste mi rozuměli. Když tak si můžete dát video ještě jednou, tentokrát s dvojazyčnými titulkami. Návod na to taky najdete na mým YouTube anebo v popisku tohoto videa. A hlavně budete vědět, jak vám šlo samotný mluvení. A příště, co bychom si měli dát příště? Nature or housing? Toto už je 4. díl, pokud se nepletu, série Pojďme konverzovat. Takže pokud vás to bavilo, ještě jste neviděli předchozí, tak se na ně rovnou můžete vrhnout. A pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte mu dát like, moc to pomůže mému kanálu a taky můj kanál odebírat, protože nové video vychází každé úterý a pátek, takže aby vám nic neuteklo. Pokud se vám má videa a celkově tvorba a přístup k výuce angličtiny líbí a chcete se přidat k dalším stovkám studentů, kteří se mi svěřili do péče a naučili se plynule anglicky s mou pomocí, tak poslouchejte dál. V současnosti vám můžu nabídnout 3 formy služeb a řeknu vám také, pro koho jsou vhodné. Ve zkratce. Detailní informace najdete na mém webu, který najdete v popisku výukaionline.cz. Začneme individuálním jazykovým mentoringem, IM. To je moje VIP služba. Je určená pro ty, co to myslí s angličtinou skutečně vážně a chtějí dosáhnout nejvyššího možného pokroku v co nejkratším možným čase. Je to intenzivní výuka, na kterou potřebujete ideálně 30 minut denně. Je individuální, takže výukový plán je sestaven na míru přímo vám a je také komplexní, tedy naučíte se díky němu lépe a plynuleji mluvit, psát, rozumět jak textu, tak poslechu, rozšíříte si slovní zásobu, naučíte se gramatiku, především prakticky a zlepšíte se i ve výslovnosti. Pokud máte v angličtině specifický cíle a nebaví vás následovat nějaké neosobní, neindividuální obecné kurzy, tak mentoring je pro vás tou správnou volbou. Online klub pro samouky, ten je hodně podobný mentoringu ve svojí komplexnosti, to znamená obsahuje všechny aspekty jazyka, mluvení, čtení, psaní, gramatiku, slovní zásobu a tak dále, ale už není individuální. Je to skupinový kurz, je to klub, jak vyplývá z názvu, takže na rozdíl od mentoringu, do kterého můžete vstupit na jakékoliv úrovni od začátečníka až po pokročilé, tak online klub pro samouky je vhodný pouze pro úrovně A2, B1, B2. Takže ne úplné začátečníky a ani velmi pokročilé. Je taky vhodný pro ty, co nemají tolik času, neboť vám výuka zabere pouze 10 minut denně. No a na závěr mini konverzačky. Jak jste asi odhadli z názvu, jedná se o konverzační lekce. Ty jsou ideální pro studenty, kteří se chtějí především rozmluvit a ostatní aspekty angličtiny, tedy gramatiku, slovní zásobu, porozumění poslechu a tak dále, řešit nemusí a nebo si je řeší po vlastní ose. Nicméně i tak z každé konverzační lekce dostanete i poznámky se zpětnou vazbou k případnému samostudiu a stejně jako u IM, mentoringu, tak lekce jsou individuální. Takže ať už potřebujete mluvit na jakékoliv téma nebo natrénovat jakoukoliv konverzaci z reálného života, tak mini konverzačky se vám přizpůsobí. Jsou mimochodem naprosto ideální v kombinaci právě buď s individuálním jazykovým mentoringem nebo online klubem pro samouky pro 100% komplexní vzdělávací plán.
Veškeré dodatečné info k těmto službám najdete v popisku, nebo mi i můžete napsat na e-mail eliska@výukaionline.cz a můžu vám poradit s výběrem, pokud si nejste jisti. A já se budu těšit na případnou spolupráci.